Paní inženýrka Neitzlerová, prosím. Děkuji. Velmi rychle řeknu jednu větu, která je z posudku AC Consulting. Výdaje na potřebné investice, opravy a technické zhodnocení nebude možné ze získaného nájemného uspokojit, tedy nájemného, který dostane VAK od Moravské vodárenské. Díky tomu nebude v dlouhodobém časovém horizontu možné zachovat prostou reprodukci majetku. Dál znalec sděluje, že společnost za pronájem vodárenské infrastruktury neinkasuje v rámci nájemného od provozovatele žádný zisk a nesplňuje podmínky pro čerpání dotací z operačního programu Životní prostředí. Tak se ptám, proč tak nevýhodnou věc dále prodlužujeme, proč vodovody a kanalizace nepodají žalobu na vydání podniku, neplatnost smluv a uplatnění škod u těch, co podvedli akcionáře, abychom mohli vymáhat i zpětně vzniklé škody a myslím si, že ta promlčecí doba běží, takže čím dříve, tím lépe, abychom pracovali pro město a ne pro cizince. Děkuji. Bohužel musím konstatovat, že ta věc o nemožnosti udržet v dobrém stavu je naprosto lživá a falešná, protože máme tolik prostředků, že už jsme investovali za dobu 12 let víc, než byla hodnota celého pořízeného majetku, že? Mimo jiné do toho soudního řízení ještě vstoupilo krajské státní zastupitelství. To znamená, že tam je patrně ještě nějaký přesah nad rámec obchodně právních vztahů. Tak vy určitě jste museli jako jednu z variant uvažovat i to, že může být to rozhodnutí soudu takové, jaké dnes je. Máte zpracovanou analýzu, právní, ekonomickou, těch okolností, které právní vztahy se budou rozvazovat a narovnávat pro případ, že se ukáže, že to rozhodnutí valné hromady, tak jak zněl žalobní petit, je neplatné a co a jaké to bude mít důsledky. Proto vy o tom teď hovoříte, že je tady předpoklad, že by to bylo nevýhodné pro město, pro akcionáře a tak dále. Ale máte to na papíře? Jednalo o tom představenstvo. Máte tuto analýzu teď hned k dispozici, že byste ji ukázal? Ne, tady není a kromě toho jsem si sebou nic nebral, protože jsem byl na nákupu ve městě, když jsem se dozvěděl, že se mám jít, takže nemám v ruce ani jediný papír, že? Ale v podstatě, já to řeknu asi tak, nechali jsme to samozřejmě na právníkovi, protože právník nejsem, že? Tak se to asi dá říct. No a z jeho posouzení, o tom tady už byla řeč, zmínil se pan náměstek Pospíšil, vyplynulo, že tedy to odvolání bude potřebné a v podstatě, a já beru si teď příklad z toho, něco podobného bylo i ve Zlíně, že? Že z hlediska smluvního se těžko bude cokoliv měnit právě z hlediska té dlouhé doby zhruba 12 let. Já bych poděkovala momentálně. Já se ještě, paní primátorko, s dovolením zeptám ještě na jednu věc, protože to je skutečně kruciální záležitost. Ten spor se stáhne od roku 2006. A já se ptám, jestli vy, jako zástupce města, jste dostala alternativní návrh řešení této situace pro případ, že ten rozsudek dopadne tak, jak dopadl, nebo to rozhodnutí soudu. Dostala jste něco takového, nebo nedostala? Pane inženýre, já myslím, že rozsudek soudu ještě nedopadl. Tady to usnesení mám teda asi tak
4-5 dní a já k němu rozhodně budu potřebovat výklad právníka. Já teda na rozdíl od vás si nečiním právo na to, že rozumím všemu. Nerozumím právě, a nevím všechny tady ty právní dopady. Právě proto, protože teďka jsme v časové tísni, tady pan předseda představenstva říká, že je potřeba se odvolat. Já o tom nejsem přesvědčen, nemyslím si to. A bez znalosti věcí, jak je to ekonomický, to je totiž druhá stránka věcí. Je tady právní pohled a potom ještě ten ekonomický. Jaké to bude mít důsledky? Já myslím, že pan inženýr Hanák vám odpovídá všechno, co ví. Myslím si, že odpovídá podle svého nejlepšího přesvědčení, nicméně určitě neví taky všechny věci. Takže pan magistr Pospíšil se tady hlásil o technickou už delší dobu. Já potřebuji, aby mě už. Pan inženýr Filouš připustil ke slovu. Už. Já mám dvě technické poznámky. Za prvé, pan inženýr Filouš tady 6 nebo 7 minut si povídá s panem inženýrem Hanákem, je tady normálně porušován jednací řád, o který vždycky má pan Filouš zájem, aby se dodržoval. A druhá, že jsem se dozvěděl, že od 6 hodin by měla být přestávka pro zaměstnance magistrátu. Děkuji, prosím, ti, co jsou přihlášeni do diskuze, dotazy pokud možno stručné. Samozřejmě chápu, že toto je věc, která je velmi důležitá, ale padl tady hned na začátku návrh, že bychom mohli ty dotazy směřovat i na příště a rozmyslet si pořádně, teda, co chceme vědět a jaké to eventuálně bude mít důsledky, protože asi se to nedá takhle z placu všechno říkat. Já bych teda, pane inženýre, vám už vzala slovo, protože jdeme vyložení mimo jednací řád. Vy jste sice přihlášeni, minimálně vy říkáte, že teda po druhé, ale každé vaše přihlášení je několik otázek. Žádné 2 minuty, bohužel mě tam ta časová míra jaksi nejede, ale minimálně vy prostě mluvíte. Domluvili jsme se, že máme nějaký jednací řád, přestože tady máme hosta, tak jednací řád jsme měli dodržovat. Debatu končím, protože vidím, že to nemá smysl. Vy tady citujete to, co bylo v nějakých smlouvách, které my nevíme, to, co bylo nějaké vyjádření, které my před sebou nemáme. Skáčeme od toho, jestli teda v roce 2006, kdo tam byl, kdo hlasoval, jak hlasoval, pak jsme najednou zase u jednání soudu, o kterém víme jenom to, co máme teda nějaké usnesení a tím končíme. Připadá mě to teda dneska jako tak mírně nekoordinované. Paní primátorko, bylo přislíbeno, že v 16 hodin bude zde prezentace VAKu. A teď jsme přešli volně do bodu programu číslo 3, ale myslím si, že bychom to měli přerušit a vyslechnout pana zástupce VAKu. Ať ho nenecháme zbytečně čekat. Já jsem pana zástupce VAKu odvolala, protože jste, přece to jsme neschválili tady tento bod, že v 16 hodin. Budeme o VAKu jednat. To byl váš návrh, pokud si dobře pamatuju. To znamená, on se sem měl dostavit a pouze do toho přišlo to, že byla porada zastupitelských klubů, kvůli tomu se to zdrželo. Ale pan předseda VAKu určitě by měl podat tu zprávu a všichni se na to těšíme. Tak teda teď si ale nerozumíme, protože když jsme schvalovali program, tak jsem to tam několikrát navrhovala. Vy jste mi ještě řekli, že teda je to takové jako paradoxní, že neschválíme váš návrh projednávání VAKu a dáváme tam najednou nějaký jiný návrh projednávání VAKu. My jsme o tom vůbec nehlasovali a tento bod jsme neschválili, tak já jsem pana inženýra Hanáka odvolala. Tak teda teď už nevím, jako... No, tak. Pan Kapounek, technická... Já ho klidně přivolám, pokud to bude potřeba, ale takhle jsme se snad bavili, že teda o to nestojíte. Mně jenom není jasné, jak je možné, že jste měla nějaký návrh a nehlasovalo se o něm. Tomu jako nerozumím. Že nerozumím tomu, že jste měla návrh zařadit na program jednání ten VAK, i když VAK jste předtím zamítli. Já jsem se k tomu vyjadřoval, že mě to překvapuje, ale jak je možné, že když jste ten návrh měla, tak se o tom vůbec nehlasovalo? Pan inženýr Kousal, technická. No, odpoví mi někdo? Já
moje odpověď. Já jenom taky chci říct, že jsme i poradu měli ve 3 hodiny do 4, abychom stihli ten VAK. Všichni jsme předpokládali, že se o tom jednat bude, a o to více mě překvapilo, že už tady není paní žene Faltýnek, který nám k tomu měl dát nějaké stanovisko. Takže to pane kolega Bakalář Smetana, prosím, zavolaje panu předsedovi Hanákovi, ať přijde. Pan Kopounek, technická. Já se omlouvám, mě to furt procedurálně není jasné. Já jsem se ptal před chvíli, proč se o tom nehlasovalo, když ten návrh byl. A teď tady pan Hanák vystoupí a proti tomu nic nemám. Já jsem velice zvědav na to, co nám řekne, ale zase se o ničem nehlasoval. Takže moment, teda nikam. Když jsem navrhovala, aby ve 4 hodiny tady promluvili představitelé VAKu, tak jste řekli, že proč, když jsme neschválili váš materiál. A když jsme schvalovali program, tak tento bod, jsme o něm vůbec nakonec nehlasovali. Ano, paní primátorko, přesně tak. Nicméně to, že já jsem vznesl nějakou poznámku, já tady tu schůzi neřídím, tu schůzi řídíte vy. Takže to, že já jsem vznesl nějakou poznámku a nad něčím jsem se podívil, to přece nic nevypovídá o tom, jestli se upravil nebo neupravil nějakým způsobem program jednání. Na to jsou jiné procedury, takže... Takže možná jsem pouze nezaznamenal, že byste ten návrh třeba vzala zpět nebo něco, protože pak bychom aspoň věděli, proč už tady není pan Faltýnek a tak dále. Já nemám nic proti tomu, aby jsme si tady vyslechli pana Hanáka a dozvěděli se opět věci, které se jaksi nekorespondují s tím, co tvrdí soud, ale zaráží mě ta procedura, kdy naše návrhy prochází nějakým procesem, který teda z pravidla končí zamítnutím, ale pokud je tady něco jiného, tak ta procedura tady žádná není. Na základě toho, co jste tady řekli, že teda váš materiál schválen nebyl, tak proč tam dávám VAK, tak já už jsem dál o tom nedala hlasovat. Tak jako... A na programu to nebylo, takže... Pan magistr Pospíšil. Možná se na to pozapomnělo, že se nehlasovalo, ale v tu chvíli mohl pan Kapounek určitě připomenout, že jsme na to zapomněli. Prostě není to v programu a jestli se k tomu budeme vracet, tak nechme hlasovat. Inženýr Kousal, prosím, technická. Já jsem bral, že vyšší bere, a když paní primátorka řekla, že jsou na 4 hodiny nachystání a připravení, tak jsem to bral jako hotovou věc, o které už není třeba hlasovat. Tak. Inženýr Filouš, technická. Pan kolega Kousal má naprostou pravdu, já jsem to paní primátorko taky pochopil, takže vy jste svým slíbem veřejně daným prohlásila, že přijdou na 4 hodiny. Pokud do toho vstoupila ta porada, tak ta to pouze mohla oddálit, tady tohle jejich vystoupení, ale to nebylo zrušeno. A ještě bych chtěl jednu poznámku, opět se mi zdá i ze strany pana náměstka, který o tom chce dávat hlasovat, pořádku, ale abychom potom nedopadli tak, že zastupitelstvo nebere na vědomí rozsudek krajského soudu, který zrušil platnost valné hromady. To by už byl výsměch občanům. Takže pojďme potom o tom jednat, je to důležitá věc. Myslím si, že v životě tohoto zastupitelstva, a to myslím i předchozích funkčních období, nebyl ještě tak důležitý materiál. A neměli bychom to odkládat, jednejme o tom. Pane inženýre, ostře se ohrazuji od toho, že bych tady dala veřejný příslib. Já jsem řekla, že navrhuji a chtěla jsem slyšet váš názor. Váš názor byl, proč to tady najednou dávám, když jsme váš materiál neschválili. Proto jsme o tom pak už nehlasovali. Pokud si přejete, aby pan inženýr Hanák, předseda představenstva VAKu, přišel, nechám ho zavolat. Je 4:30, v 5 hodin tady určitě může být. Máme tady další členy představenstva, pan náměstek Pospíšil je členem představenstva, pan inženýr Schmidt je členem, jestli se nepletu, dozorčí rady, budou tady minimálně 3 lidé, pan inženýr Faltýnek signalizoval, že pojede dřív, nicméně odjel dřív, než signalizoval, ale není tady, nicméně budou tady 3 lidé, kteří v tom představenstvu jsou, a pan inženýr Hanák tam je celou dobu, čili zná i ty historické souvislosti, které někdy v tom roce 2006 vedly k tomu,
rozhodnutí, které valná hromada udělala. Takže prosím, ptám se preventivně, ať nejsem napadnuta, že si tady dělám, co chci. Mám nechat zavolat pana inženýra Hanáka, aby přišel na 5 hodin. Jenom prosím, hlasujme s tím zvednutím ruky, toto si myslím, že není nějaký bod, kde musíme hlasovat oficiálně. Optická většina, takže prosím pana náměstka, aby byl tak hodný Smetanu, aby teda pana inženýra pozval, kdyby byl tak hodný, aby přišel na 5 hodin. Magistr Švec, prosím, technická. Už je to v podstatě bezpředmětný. Vy jste řekla, pozvala jsem na 4 hodiny, já jsem to bral podobně jako pan Kousal, že to je prostě daná věc, že to není pod programu. Já jsem je taky pozvala. Přesně tak, takže to byla věta oznamovací, pozvala jsem je na 4 a tím to pro mě skončilo. Jaký hlasování? Děkuji. Je to změna programu, procedurálně musí projít hlasováním. Není možné prostě vstunout do programu cokoliv, musí to být odhlasované. Pan Kapounek, technická. Paní primátorko, já bych se teďka bál tady vyslovit nějaký názor nebo nějaký údiv nad něčím, protože pouze já jsem tady vznesl tu připomínku, že se udivuji tomu, že jste jeden vak zamítl a druhý se zařazuje. A na základě toho vy, aniž byste komukoliv řekla, že teda měníte názor, protože původně tady měl být ve 4, tak jste ho odvolala a nikomu jste to neřekla. Tak proto jsou tady zmatení. Už jsme to napravili, ale vysvětluji, že za to opravdu nemohu já. Já jsem pouze vyslovil údiv a na základě toho vy jste nějak rozhodla a nikomu jste nic neřekla. Takže zatím prosím budeme pokračovat programu, než... Vzhledem k tomu, že jsme se domluvali, aby předseda představenstva, pak pan inženýr Hanák přišel na 5 hodin a je 17:30, navrhuji, abychom přerušili projednávání bodu 3 a pozvali pana inženýra Hanáka sem k mikrofonu a současně prosím pana náměstka Pospíšila a pana inženýra Šmída, aby se rovněž nachystali k případným otázkám a odpovědním. Pane inženýre, vítám vás tady, abyste vědělo, co se jedná. My jsme byli seznámení s tím, že bylo, omlouvám se ještě jednou, nejprve za domluvu na 4 hodiny, posléze odvolání a posléze znovu pozvání na 5 hodin a nedodržení času ani 5 hodin. Chtěli bychom se dneska hlavně bavit o tom, že rozhodnutím soudu bylo zrušeno usnesení valné hromady z roku 2006 o pronájmu Veolii. Co k tomu vedlo a jaké eventuálně mohou být následky, nebo jaké to má výhody, nevýhody, jak dalece to, co následovalo po v podstatě zneplatnění valné hromady, jaké to může mít teoreticky důsledky. Já bych asi... Bohužel bude to velice krátké z jednoho důvodu. Rozsudek nebyl vydán, zatím jsme ho nečetli. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice.
Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.